Já jsem moderátor Honza z Demcovi a máme tady neočekávaný rozhovor. Jdeme na to. Čau naši mega crew, mám tady na vás pár otázek do mikrofonu a vy mi je zodpovíte. Na co se nejvíc těšíš na stage? Na tu první sestavu a na to intro. A proč? Nevím, baví mě, jak je to nabombený takový. Mohli jste, bylo to super, bylo to super. Já jsem si nejvíc užila ten začátek. Jo, a to si říkala, že si užiješ a užila. Máš z ničeho strach, Kubo? Třeba, že něco pokazíš, nebo nějaká část, který se bojíš? Že zakopnu u přeskoku mé nohy. Dobře, tak uvidíme, jestli se to pak stane. A jak byste slavili, Tome, kdybyste vyhráli první místo tady na mistrovství Evropy? Nejvíc bombek si nějaká oslava. Ani představit, jak a jestli to nedokážu představit, no tak já doufám, že to třeba uvidím a že se to povede. Tak, jak jsou vysoký, ne? Tak co, jak jste si to užili? Rozbombili jsme to. Zničili jsme stage!